Dnešní díl pořadu Hejbej se bude tak trošku jiný než obvykle. Tentokrát jsme totiž s kamerou vyrazili do sportovní haly v Hrdějovicích, kde právě probíhá krajské finále sportovní ligy seniorů. Sportovní liga seniorů v Jihočeském kraji je oblíbený projekt Jihočeské krajské organizace České unie sportu ve spolupráci s Krajskou radou seniorů. Nabízí lidem nad 60 let možnost pravidelného sportování. Sportovní liga seniorů je projekt, který má za cíl, aby se seniori dobře bavili, potkávali se a samozřejmě hýbali se. Probíhá to v každém okresním městě. V letošním ročníku jsme měli v každém okresním městě 3 turnaje a Prachatice, tam byly 2 turnaje. Hod na koš, člunkový běh, šipky, střelba na branku, hod kroužkem a cornhole. V těchto 6 disciplínách se mezi sebou utkalo 120 seniorů, kteří na finálový turnaj dorazili z celého Jihočeského kraje. Začali jsme tak, že ty disciplíny se líbily seniorům, měli jsme jich 5. A v letošním ročníku, tím, že děláme 3. ročník, tak v letošním ročníku jsme přidali 1 disciplínu, to je cornhole. To jsou takové sáčky z kukuřicí, které se hází na desku a tam je i 1 díra, za kterou se získává více bodů, když se někdo trefí až do té díry. Letos se tohoto projektu zúčastnilo zhruba 500 jednotlivců. I když je všem soutěžícím nad 60 let, dokazují, že věk je opravdu jen číslo. Jaké disciplíny už máte za sebou a jak se vám zatím daří? Tak mám za sebou cornhole, to je celkem slušný, 6 bodů a chlapa, protože to máme dál o dost než ženy. A mám kroužky a tam mám 9, ale to se mi nezadařilo, protože mívám 10 většinou. Věříte si na vítězství? No, dá se říct, že ano. Trénujete třeba nějakým způsobem na to finále nebo na tyhle hry? No tak občas si zatrénuju něco, vždycky se snažíme přijít dřív tady, aby jsme si něco vyzkoušeli a někdy občas si na ten koš zahážu i ty kroužky někde. Jaká je třeba vaše nejoblíbenější disciplína a co se vám třeba úplně nedaří? No, tak se nedaří. Ten koš není zrovna valnej. A jinak bych řekla, že to jde docela dobře. Sportovní událost si nenechali ujít ani představitelé Jihočeského kraje, a to v podání náměstka hejtmana Davida Štojdla a náměstkyně Lucie Kozlové, která nad akcí převzala záštitu. Jsme jediným krajem, jako Jihočeský kraj, který něco takového pořádá. Vlastně ve spolupráci s okresními městy, s Krajskou radou seniorů a s Českou unií sportu, vlastně s panem předsedou Krátkým, se podařila akce, že se sportuje prostě ve všech okresních městech. A dneska jsme se tady sešli proto, že je vlastně úplně jasné velké krajské finále té sportovní ligy seniorů. A musím říci, že mě strašně těší, že každoročně ta účast těch seniorů vlastně stoupá a dneska už jsme na 120 sportujících seniorek, takže já jsem nadšená a ráda této akci poskytuji záštitu. Za mě je to skvělý, dozvěděl jsem se, že tady 120 seniorů, já jako letitý sportovec tohle to mám hrozně rád a že jsem si užili zahájení a doufám, že si to užijou všichni stejně i ten doprovodný program na konci, tak a gratuluju všem, kdo se na tom podívali. Na všechny soutěžící čekala odměna v podobě medailí a vítězové si z Hrdějovic odvezli i poháry. To je ale pro sportovní nadšence jen třešnička na dortu, protože, jak se říká, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Snaží se zlepšovat, jsou seniori, kteří si kupují některé ty prostředky na to sportování, používají to doma, třeba i z noušaty, takže je to velmi příjemné to sledovat. Více už se nám toho do dnešního dílu bohužel nevejde. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit zase brzy u dalšího vydání pořadu Hejbej se.